Hudba je všemocná. Píseň vám dokáže změnit náladu, vyvolat vzpomínku. Jedna písnička vám může změnit život. Televize Barrandov uvádí Naslouchej svému srdci. Walking around downtown, right through the crowd, and it's all right. Yeah, it's okay. Bacha, pozor. Pomozte mi někdo, prosím. No. Ahoj, Georgi, dobrý. Danny, děkuju. To je ale čurbes, co? Jo. Dneska hrozně, ale opravdu hrozně fouká. Musíš si dávat pozor. No jo, to budu. Chceš dnešní noviny? Člověk by měl být pořád v obraze. Jasně. No, to máš. Díky. Měj se a hezký den. Děkuju. Ahoj. And I'm a wealthy man and I got no stress. I got a beautiful wife and she's the best. And nothing's gonna bring me down today. Hele, Danny, nerad ti kazím zábavu, ale odpady, vole. V 10 otevíráme a záchody jsou zase ucpaný. Kdo to byl tentokrát? Tentokrát já, ale musím vyníst odpadky a utřít stoly a uklidit, takže nevadí ti to? Ne, udělám to. Jo, díky, kámo. Dovolíš? Tady jsi. Ano? Tu máš, promiň, že to není víc, ale zlepší se to a pak... S tím se netrap, to ne. Hele, vím, že obvykle víkendy neděláš. Nerad tě, prosím, ale nemám dost lidí. V kolik mám přijít? Přijď později, třeba v 11. Jo, fajn. Děkuju ti. Tak jo, naschle zítra. Tak jo. Přijdeš zítra? Jo, tak dobrou noc. Tobě taky. To si vůbec nedovedeš představit. Pár měsíců a mám ho. Jak můžeš utratit tak těžce vydřený prachy za takovejhle krám? Za co bys si dal ty? Za lístky na Nix. Šetřím si na ně. Chci jít na tribunu. To je mnohem lepší. Jo, to je. A co budeš dělat po zápase? Jak to myslíš? Půjdu domů. Jenže na tom starém krámu se dá natočit něco, co vydrží věčnost. Co si budou lidi pouštět, až ty tu nebudeš. Proč má něco vydržet věčnost? To je marný. Ne, vážně. To je dobrá otázka. Hudební školu? To nemůžeš myslet vážně. Tak, co to bude? Tak, ona si dá salát Cezar bez krutonů a my si dáme kuře s parmezánem. Stíháte to? Promiňte, ona si dá... Promiňte, můžete ještě jednou? No, ona si dá ten salát Cezar bez krutonu a my dva si dáme kuřecí s parmezánem. Máte? Polévku nebo salát? Co, prosím? K tomu kuřeti polévku nebo salát. Jaké máte polévky? Kuřecí s nudlemi. Dobře, tak tu. Samé kuřecí. A pro všechny vodu. Jistě. Hned vám to donesu. Neumí to ani zapsat. Jo. Vidíš, proto je nutné mít dobré vzdělání. Hele, co to děláš? Jestli tě uvidí Tony, zabije tě. Klid, brácho. Vzal jsem si jenom trochu. A navíc,
Tony jednou bude dělat pro mě. Ale ty... No jasně, jednou se to tu bude jmenovat u Rogera. Chutnalo vám? Ano, účet. Jistě, hned vám ho donesu. Promiňte, ještě tohle. Ariano! Ariana. Tak to bylo fakticky nenápadný, Danny. Nepromluvila ani slovo. Každý den sem do tohohle podniku přijde aspoň 5-10 pěkných holek a ty se upneš na jednu. To není to samý. Ona je jiná. Jo. Nevolá ti. Hele, třeba si dává na čas, jasný? Nejsou na to nějaký pravidla, ne? Třeba, že holka může klukovi zavolat až za nějakou dobu. Jo, ale nejvíš do 2 dnů. Jenom? No, není to tak vždycky, může to trvat i 3 dny. Asi to závisí na menstruačním cyklu. Proč? Jak dlouho už to je? No tak 2 týdny. Co? Chceš mi říct, že jsi tu holku viděl naposled před 14 dnama? Tak jo. Cítím s tebou, dlouho si to neměl. A už jsi dost zoufalý, jasně chápu. Ale hele, je na čase jít dál. To vždycky jíš takhle? Jako jak? Tak, ostatní za moment. Děkuji. Ahoj. Jsi zpátky? Tak, proč jsi mu nezavolala? Řekni mi to, já mu nic nepovím. Ty ho nechceš, co? No tak, možná máš trošku zájem, ale... 14 dní? To jsi s 2denním pravidlem přehnala. I kdyby v tom byla menstruace. Je tady? Je zrovna v kuchyni. Jo. Dojdu pro něho. Ono je tady. No jo, je tady, ale Danny, stůl já pět. Ti musím něco... Ne, počkej. Ahoj. Přišla jsi zdát něco dobrýho? No tak, proč jsi se vrátila? Nezavolala jsi? Proč ne? Mamina kamarádka byla hluchá. Umím znakovat jen jméno. A nemohla bys mi dát svůj e-mail? Do háje. Musíš si sehnat služku.
Nebo holku. Jdeme do kina. Ale vždyť neslyší. Když to jde, odečítám Zertu a když to nejde, jen tak se dívám. Stejně tak to dělám celý život. Tak se líbilo? Hele, zkus mluvit, určitě bych ti rozuměl. Tak víš co, nemáš hlad? Tak pojď. Tak pověs mi něco o sobě, zatím o tobě nic nevím. Jo. Špagety a masové kuličky, to já taky. Počkej, nikdy jsi neřídila auto? S tím něco uděláme. Muziku, ale jak? To s tátou mě mrzí. Ještě něco? Taky jsi hezká. No a jak se domlouváš s lidmi? Třeba s rodinou? Ale jak řekneš to, co chceš říct? A co zkusit znakovou řeč? Takže ji neumíš. Tak ses ji naučila až jako dospělá. Vypadá to moc hezky, když znakuješ. Mohl bych ti něco ukázat? Tak pojď. Proto tady dělám. Můžu tady hrát. Ne, ale chci psát slavné písničky. Jo, naučil jsem se hrát ve 12 letech. A když jsem zvládl základy, začal jsem psát vlastní hudbu. Chystám se nahrát demo, ale v poslední době mi skládání moc nejde. Ukaž. Ne, neboj, to je dobrý. Sleduj. Ty teď budeš hrát tady a já hraju pravou. Můžem? 3, 4. Jaký to bylo? Já vím, ale líbilo se ti to? Thank you.
No, a jak přišla o sluch? Měla meningitídu. Chytila ji od táty. Neměl na léčení a tak jí umřel, když jí bylo 5. Dost šílený. Připomnělo mi to, jak umírala máma. Nikomu bych to nepřál zažít. Páni, to jste se teda stihli poznat. Ani nevíš jak. No ne. Zůstala přes noc? Cože? Ne. Že ty jsi nenechal přespat. Odbil jsi to a vyšoupnul jsi. Hele, já jsem s ní nespal. Tak co jste dělali? Nevím, smáli se, jedli, mluvili. To má být for, ne? Teď, jak byste to dělali? A co? Mluvili. No, dost stuha, musím se naučit znakovou řeč. Cože to? Jo, máme hodně společného, když byla malá, měla prý ráda hudbu. Danny, já vím, že se ti líbí, ale neupínáš se na ní trochu moc a moc brzo. Napadlo tě vůbec, jak těžký bude se s ní domlouvat v každodenním životě? Říkám, že se naučím znakovou řeč. Já to slyším, ale budou věci, které si nedokážete říct ani znakovou řečí. A co kamarádky? Když chodíš s holkou, chodíš i s kámoškama, víš? Věř mi, já mám ty dajeniny věčně za zadkem. Přestaň plácat. Hele, já jen radím, aby sis to rozmyslel. Tak to zkus. Přemýšlej o tom. Koukni, nepřipravím se o něco krásného jen proto, že to bude těžký. Vypadáš božsky. Ty taky. Tak na co máš chuť? Ten platýs vypadá báječ... Oh, promiňte, ale chce... Špagety a masové kuličky? No tak, Ariano, jsme v luxusní restauraci. Ne, to je bezva. Takže, jak to, že si můžete dovolit tady jíst? Co prosím? Ne, já jen vím, že na něco takového by se ptala její matka. Jen tvrdá práce. V čem děláte? Jsem číšník. Páni, její matka nadšená nebude. A co kdybyste teď, já nevím, jen překládala? Nejsem připravený seznámit se s rodinou. Ani s tím nepočítejte. Ty nerada víno? Ještě nikdy nepila, troubo. Ani víno ne? To maminku potěší. Víno jí chutná. Vy musíte mít ale na Scottovi pivku. Zaprodat jejich mladou dceru ďábelskému alkoholu. Trefa. Je jí 21 let. A? A nikdy nepila alkohol. Má 21. narozeniny. Taky neměla sex. O to jí také připravíte? O panenství? Fajn. Ale no tak. Nedržíte jí trochu moc zkrátka. Nechceš jít jinam? Bez ní? Tak ti to splníme. To nepůjde. Víš, že by s tím matka nesouhlasila? Prosím, je dost stará na vlastní rozhodnutí. Tak jdeme. Ahoj, čau. Chlape. Vítej na oslavě svých 21. narozenin. Haló, panstvo, Ariane je dneska 21. Vážně máš dneska 21? Jako by měla. Na nás!
Ahoj lidi. Ahoj. Jsi opilá. Co je s tebou? Je ti špatně? Lepší? Odvedu tě domů. U mě je málo místa a nepořádek. Určitě. Tak jo. Ale no tak, nezlobně. Hezky všechno. Počkej. Tohle si hezky oblíkně. Měli bychom jít spát. Dobrou. Dobrou, princezna. Vstávej, sluníčko, to je pro tebe. Blahopřeju ti, máš první kocovinu. Jediný příznak úspěšných dospělých narozenin. Měj se. Oh.
Zkusme najít odpověď na starou filozofickou otázku. Když v lese spadne strom a není, kdo by ho slyšel, vydal nějaký zvuk? Nějaké návrhy? No, ano, tak panstvo. Pane Vokre. No, jasně, že vydal zvuk. Jenže, jak to víš? No, hádej, jak asi. Bum, a vydal zvuk. Ale nikdo ho neslyšel. Když si pšouknu a nikdo to neslyší, není to slyšet? No, ty to jistě slyšíš a jistě to i cítíš. Tamhle vzadu? Víte, záleží na významu slova zvuk. Je duchovní nebo fyzický? Pokud ho definujeme čistě fyzicky, pak máme na mysli vzorec vibrací ve vzduchu. Ale zvuk může být i duševní. V tom případě bychom ho nedefinovali jako vibrace, ale jako způsob, jak mysl interpretuje, co slyšíme. Potom, když věříte, že zvuk je fyzický, tak ano, vydal zvuk. Ale je-li pro vás zvuk duchovní, tak nevydal. Výborně, slečno Skotová. Není to tak jasné, že ne? Ona by ho stejně neslyšela. Ty blbče. Jak mě mohla slyšet? Ahoj. V pohodě? Jsi v pořádku? Chodíme spolu na dva předměty. Já jsem Nicole. Tam ve třídě to se ti moc povedlo. Miče, nesmíš poslouchat. Je to pitomec. Ale jsem si skoro jistá, že už se dneska ani nevrzne. Pojď sem, pojď sem. Tak pojď, vrátíme se tam. To je maminka. Zemřela před 4 lety. Víš, každý den v práci slyším, jak si lidi stěžují na samé hlouposti. Byl jsem s ním, s mámou, když umírala. Celých těch 5 let, kdy se prala s rakovinou. Jedinkrát si nepostěžovala. Ale já jo. Vždycky ráno, když se probudila, říkala, takový den stojí za to žít. Vzpomínám si, jak jsem se na ní koukal a říkal si, že nebe existuje. Viděl jsem ho v jejím úsměvu. Ona vždycky stála při mně. Vlastně i teď. Kus jejího oblíbeného svetru. Když ti potřebuju, pohladím ho a ona mi dodá sílu. Jasně.
To ti hrával tatínek. To nevadí. Zkusím to. Jo? No, tak nějak to bude. Měla jsi asi tátu moc ráda, že jo? Jsem? Tak ti táta říkal? Moc hezky, fakt pěkný. Líbí se ti sem víc? Podle mě jsi překrásná, sem. My inspiration when you walked in, pad and pen, writing the story to our lives. And now I write all these songs, they come to me like atom bombs, exploding their way into my life. So don't wait too long, let the music take hold, just let it go, it lives inside you. It's not a moment too late, just a moment too strong to hold back any longer. Hear the music. Hear the music. Senzační! Promiň, tady, neviděl jsem, že jsi tady. Složil jste ty? Jo, jenom si tak hraju. Co bys řekl na malý koncert, malý vystoupení tady v kavárně? Zahraješ svoje písničky, pozveš svý kamarády. Fakt? Teda určitě? Můžeme to zkusit. Muzika prospívá obchodům. Díky, Tony. Jo. Tak dobrou, Denny. Dobrou. A díky. Co máte s Dennym v plánu na léto? Co se děje? Počkej, ještě jsi nezabalila, kdy pro tebe přijedou? Za 2 týdny, zbláznila ses? Co když na to máma přijde? Budeš mi chybět. Ten patřil mámě. Ne, to je dobrý. Líbí se ti? Líbí? Co je s tebou? Kvůli ní se netrap. Vážně bych neměla nic říkat, ani teď, jen jsem myslela, když je to tak vážné. Vážné? Co tím chcete říct? No, že oba ztratili hlavu. Baví se spolu už jenom znakovou řečí. Ona se s ním baví znakovou řečí? Thank you.
Vidí, že to nebylo tak zlý. Pohovor? A kde? Proč bys chodila na praxi do účetní firmy? Pro někoho to může být dobrý, ale znám tě dost dlouho na to, abych věděl, že to dělat netoužíš. Vážně? Takže jsi celý život sněla o tom, jak počítáš a počítáš? No tak co? Když jsi byla malá, o čem jsi sněla každý večer, když jsi šla spát? Jo, já to věděl. A co se stalo? Proč nemáš koncerty před velkým obecenstvem? Počkej, no tak. Počkej, to neznamená, že nemůžeš hrát. Vem si Beethovena. Můžeš dělat všechno, co chceš. Nelíbí se ti, jak žiju? Ne, jen mluv. Řekni to. Víš, co si myslím? Že se bojíš. Ne, máš strach, bojíš se. Ale ne mámy, ani Marianne, nikoho jiného. Jen sama sebe. Máš strach být sama sebou. Život je příliš krátký na to, aby ho člověk promarnil sem. Ale no tak. Počkej. Nedovolím, aby ohrozila svoji budoucnost. Má postižení, se kterým je musí žít. Je to zdravá mladá dívka, a tohle která... město je... Ahoj. Ahoj, Gregu. Nevíš, jestli je Ariana u sebe? Neviděl jsem ji, podívám se. Vypadá to, že včera odjela na léto domů. Počkej, určitě. Odhlásila se v 11:27 v noci. Tak jo, dík, Gregu. Užij si prázdniny, Danny. Ty taky. To je naposledy, co si přede mnou něco tajila. Už se s ním neuvidíš. Nepromluvíš s ním. A radši už na něj ani nemysli. Nepromarnila jsem tolik času na tvoji výchovu, aby si pak utekla s číšníkem. Ne! Tohle ti vrátím, až pojedeš na podzim do školy. Schovejte to, ať to nenajde. Ještě jednou něco zatajíte a neseženete si práci. Was there something I said that made you believe I wouldn't give you your time? Away from me, was it something I did or something you needed that made you decide it was time to leave? So I guess that one night is all we'll have left of this whole life. Vyhoďte to, jako ty ostatní. So I guess this is the last thing I'll say to you. Belongs to you, take it and run. Oh.
comes up and shines on your face. I wanna run with you into the shining sun, into the pouring rain, and take you away, take you away. I wanna hold you in my arms until the sun comes to take you away. Četla jsem ten e-mail. Občas zapomínám, jaké to bylo, když jsem vyrůstala. Tvé 21. narozeniny jsme nezvládli. Dej mi ještě šanci. Půjdeme si koupit šaty? Nevím, co se děje, neodpovídá ani na moje zprávy. A ona je online? Jo. Ty ji nevidíš? Počkej, zkusím jí zavolat domů. Ty víš, kde bydlí? Já na tvém místě bych nedělala žádnou... Ale mám o ní strach, neslyšel jsem o ní už přes měsíc. Nechci ji ztratit. Prosím tě. Ariana tu není. Já hledám Sem. Ani ta tu není. Pořád na prázdninách? Nechce s vámi mluvit. Řekne mi to sama. Ty mě nechceš vidět? To ale nechápu. Ochranka. Měl byste odejít, pane. Půjdu, až mi sama řekne. Vyveďte toho pána z mého domu. Ne, sem, počkej. Sem, no tak. Sem, počkej. No tak. Jděte pryč! Jděte! Ariano! Seznám se s Richardsovými. To je Hank, Davidův kolega z práce. A tohle je Tyler. Jeho báječný a úspěšný syn. Paní Scottová, nepřehánějte. Moc rád tě poznávám. Ariano, co kdyby si vzala Tylera a ukázala mu dům? Já zatím Hankovi udělám kávu.
Nechoď. Ještě ne. Počkej. Nechápu, co se stalo, paní Scottová. Asi potřebuje být nějaký čas. Mrzí mě to, Tylere. Kvůli tomu postižení i někdy chvíli trvá, než se s někým zblíží. Určitě se ale vzpamatuje. V pořádku, paní Scottová. Takový gentleman. Ještě jednou děkuji za pozvání, Viktorie. Naschledanou. Už nikdy mě nesmíš takhle strapnit. Musíš ji nechat plavat. Někdy se stane, že ti na někom záleží, ale on to prostě cítí jinak. A s tím nic nenaděláš. Možná to nerad slyšíš, ale ještě se tisíckrát zamiluješ. Ta pravá přijde, ale netlač na pilu. Looking up at the stars, looking down on me. Jenomže já cítím, že ona je ta pravá. Hele, nemůže být ta pravá, když si tě neváží. Objednávka. Hlavu vzhůru. Kdo mi říkal, že na všem špatném je něco dobrýho, co? Jo, někdy je ale těžký to tak vidět. Jen si představ, kolik muziky musíš složit. A není lepší inspirace než láska. A bolest. Yeah. Lost the one thing that meant everything, and now I'm left here without anything. I just want things back to the way they used to be. It's the only thing still worth fighting for. Nevím, možná je to ztráta času, ale mohla bys sem pozvat? Moc by to pro mě znamenalo. Ona přijde. We used to laugh when everyone told us how to live our lives. You used to fall into my arms and now tears fall from your eyes. When it was good, it was great. When it was bad, we made mistakes. There's only so much I can take. I don't wanna leave it up to fate. Now there's my heart laid in your hands. Wanna give it back, you can, or you break it, understand that I wanna be your somewhere in between the pain, the hurt, and everything. I lost the one thing that meant everything, and now I'm left here without anything. I just want things back, oh, to the way they used to be. It's the only thing still worth fighting for. Jenom jsem tě chtěla chránit. Buď trochu rozumná. Nemůžeš skončit s někým takovým. Jednou mi poděkuješ. Měla jste se jich zbavit. Netušila Ani jsem, že... Slovo! Paní Scottová, říkali jsme si s Arianou, že bychom si před kinem mohli projít na Greenwich Avenue obchody.
Bavte se. Díky, paní Scottová. Try to picture the perfect life. Nothing anymore seems to come to mind. When you wish you had got it right, all you seem to do is cry. Další lidi. Oh, ahoj, židle, víc židlí. Máme dole ještě židle? Bože, to je něco. A fine line between hope and faith. And it starts with understanding. Díky. Moc blahopřeju, slyšela jsem to až dozadu. Byl jsi fakt moc, moc dobrý. Díky, jsem moc rád, že jsi přišla. Ale jsem vážně chtěla přijít, moc se snažila. Dostali jsme se až na nádraží, ne, ale... tohle už je... Nechci to poslouchat, sama musí vědět, co chce. Kdyby tu chtěla být, byla by tu. Danny! Jdu za ním. Kluku zlatá. Ahoj, Tony. Kdybys chtěl zase takovej koncert, stačí říct. Včera večer jsme měli trojnásobnou tržbu. Vážně? No jsi machr, chlapče. Fajn, fajn. Tak my si dáme na začátek kuřecí křidílka a pro všechny vodu. Moc se omlouvám, pane. To je tedy obsluha. Ariano, co to děláš? Kam to... Kam všechno to jdeš? V pořádku. Kam chceš jít? Naprosto jenom trucu, je obvykle je moc milá. Jdi do auta! Vlez do auta! Ariano, kruci! To ta její máma. Dej na mě. Tohle je její práce.
Před chvílí jsem viděl, jak sem mámě jednu vrazila, přede všema. Jsem je zoufalá, utekla jí za tebou. Pořád tě miluje, brácho. Jo, a kdo mi říkal, zapomeň na ní a ještě tisíckrát se zamiluješ a podobný nesmysl. Zapomeň, co jsem říkal, jasný, splet jsem se. Možná je ta pravá, sem by to mohla být. Hele, máš něco, o čem se nám ostatním může jenom zdát. Nesmíš to jen tak vzdát. Utíkala někam tamhle. Asi má namířeno k tobě domů. Neměl bych... Jen děj, běž! Vezmu to tu za tebe. Ne, abys jí nechal utéct! Studentů podstoupilo tento zákrok. Schopen rozlišovat zvuky, hlasy a dokonce i hudbu. Řekli mi, že by ti to mohlo trvale poškodit uši. Já je mám zničené. Jak se opovažuješ rozhodovat beze mě, to přece není tvůj problém, ale můj. Je to můj život, mami, a já chci slyšet. Celý život si mě chtěla jen ovládat. Proto ses nikdy nenaučila znakovou řeč. Proto musím mít tuhle pitomou překladatelku. A proto si mi nikdy o té operaci neřekla. Ty nechceš, abych slyšela. Nechceš přijít o tu nadvládu. Jenže už se stalo. Já už překládat nepotřebuju. A nepotřebuju ani tebe. Ne, ty mě potřebuješ víc než dřív. Kdo tě bude živit? Ten tvůj chudáček? Kdo ti zaplatí školu? Do školy už se nevrátím. Já budu studovat hudbu. Vždycky jsi byla snílek, jako tvůj otec. Přesně tak. Vždyť sny se plní, mami, když za ně bojuješ. Táta to věděl. I když se s tomu snažila zabránit, já ho mám ráda. A budu zase slyšet. A budu hrát hudbu jako táta. A ty už s tím nic neuděláš, už mě nezastavíš. A kam pak odcházíte vy? Napravit chybu, kterou jsem kdysi udělala, madam. Je jí 21, tak se trochu kročte. Nasedněte a končíte. Končím. Marian, vraťte se, je to moje dcera. Vždyť ani neumí řídit. Chceš pivko? Ty noviny kupuješ každý den, co? Jo. A každý den je vyhazuješ? Jo. Čet si je vůbec někdy? Ne. Tak proč je kupuješ? Prodává je bezva chlápek. Prodává je bezva chlápek? Jo, George. Mohl by klidně žebrat odrovný, ale nežebrá, prodává noviny. Nikdo mu nepomáhá. Víš, nikdo si nechce koupit noviny od někoho jako on. Radši si je koupí v obchodě, nebo v trafice, nebo z nějakého automatu. Jenomže nakonec... Jsou to stejné noviny. Stejné noviny, jo? Píšou v nich o sportu? To asi ne. O showbiznisu? Nevím. No, já je nějak využiju. Hele, můžeš po sobě spláchnout? No jo. Ne, vážně. Hele, akcie prudce padají. Jako můj bobek v záchodu.
Pacient často nemá žádné příznaky, až z ničeho nic dostane záchvat. Ale musí existovat nějaká léčba nebo něco. Přišla jsi. Jsem rád, že ses probral, brácho. Denny, já jsem doktor Fraser. Váš záchvat způsobilo rozsáhlé ložisko nádoru typu glioblastom. Jde o nádor na mozku. Tento druh rakoviny se velice obtížně léčí. Zvlášť, když je hluboko prorostlý. Chemoterapie a ozařování mohou stav na pár měsíců zlepšit. Bohužel se ovšem tento druh rakoviny většinou vrací. Na trhu existuje lék k jinému užití. Není u nás zatím schválen, není hrazen žádnou pojišťovnou. A je velice drahý. Ale mohl by vám získat čas. Kolik? Přijde na to. V tomhle stádiu možná několik měsíců nebo dní. Čas na další kapačku? Ne. Jděte, pane Fostre. Chemoterapie trvá několik týdnů. Končím. Když mi bylo tak 10, máma přinesla domů hnízdo kachních vajec, co našla tady pod mostem. Chvíli jsem se o ně starala, ale máma mi je nenechala. Vzpomínám si, že když jsme pouštěli kachny ven, bylo mi smutno. Ale nakonec to na tom bylo to nejlepší. Prostě už mě dál nepotřebovali. Jakmile roztáhly křídla, byly volné. Nebe bylo jejich. Hned příští rok jsem viděl pod mostem skupinku mladých kachen.
Vraceli se. Každý rok. Teď už jsou tu jen dvě. Dělej, Denny. Teď budeme hádat my, co by holky řekly. Holky, čeho na světě není nikdy dostatek? Připravení? Mhm. Kotě? Boty. Boty! Boty! Znám tvůj náročný vkus. Já vím. Jsem teď ty. Bezva knížky. Láska. Co? No. Takhle se to nehraje, Denny. Jak to myslíš? Měl si odpovědět něco jako boty, nebo knížky, nebo oblíbený jídlo, prostě vtipně. Ale láska je přece mnohem lepší. O to tady nejde, má to být sranda, nemůžeš... No tak, my se bavíme. O to nám jde. Tak usměj se trochu. Tak jo. Tak další. Brzy se s ní setkám. Neboj. To bude dobrý. Tak ale. Jsem ten nejšťastnější chlap. Kolik lidí v životě může říct, že opravdu milovali? Že poznali svou životní lásku? Musíš mi něco slíbit sem. Slib mi, že za žádných okolností nebudeš poslouchat nikoho. Jen svoje srdce. A musíš jít na tu operaci. Proč počkat? Chci u toho být. Chci být u toho, až uslyšíš tenhle svět. Chci slyšet tvůj krásný hlas. Tak ho poslouchej. Miluju tě, Denny. Taky tě miluju, Broučku. Co bys chtěla dělat sem? Tak. Došel bych si pro něco k jídlu. Nechceš něco z domova? Jo, mám doma pod postelí krabici od bot. Můžeš mi ji donést? Jasně. Díky. Ahoj. Jdu tam zítra. Dobře to dopadne. Přijde za tebou, sestřička. Ne. Roger? Je zdájen. Takže... Jsme tu sami. Ne.
Operace potrvá několik hodin a přes noc vás budeme sledovat. Máme tu zkušenost, že pacienti jako vy, kteří několik let slyšeli, se velice snadno naučí spojovat si signály implantátu se zvuky, na které si pamatují. Rodře, probuď se. Rodře. Co se? Musíš mi pomoct ven. Co? Je to jenom na pár hodin, jo? Musím něco zařídit. Ty se zbláznil vždyť, sotva. Rodři, prosím. Do čeho jsi mě to uvrtal? Tak zatím ahoj. Jaký ahoj? Chci se nejdřív trochu projít. Projít? Jo, chápeš, trochu na vzduch. Vždyť je minus 15. Já to zvládnu. Tak v kavárně, jo? Na vzduch. Pár měsíců a mám ho. Jak můžeš utratit těžce vydřený prachy za takovej starý krám? Za co bys si dal ty? Za lístky na Nex. Šetřím na ně. Danny, jsi to ty? Jo, jak se máš, George? No, líp než ty, vypadáš hrozně. Co ti je? Zubnul jsi? Kde jsi byl? Dlouho jsem tě neviděl. Jo, no, trochu marodím. Neměl bys chodit ven, někoho nakazíš. Venku je krásně. To stojí za to žít. Tak co, jak jde prodej? No, znáš to. Zvolna. Jo, no. Ty, Georgi. Už tu dlouho nebudu. Vážně? Vyrážíš na dovču s tou svou fešandou? Je pěkná, to ti povím. Ne. Ona tu zůstane. Aha, to je smůla. Poslouchej, tak jsem si... Napadlo mě, že bych si měl vzít něco na čtení, víš, zásobit se. No jo, jasně. Musíš zůstat v obraze. Kolik ti chceš? Já nevím, co takhle... 500. Jo? Už jsem se o tebe začínal bát. Bezvadný, Rodži. Jasně. Danny, no tak, pojď. Vezmu tě zpátky. Jdeme. Potřebuju rychle doktora. Zavolejte někdo doktora Frasera. Zbláznili jste se, mohl venku umřít. Lehátko!
a hned podejte kyslík. Nezlobte se. Můžete ho někdo vyvést ven? Moc mě to mrzí. Asi to nebyl moc dobrý nápad. Byla to nádhera. Sem by měli brzy pustit z pooperačního, tak bys za ním měl skočit. Jak to, že ne? Vypadám hrozně. Ale víš, že na tom jí nesejde. A kromě toho zas tak zle nevypadáš. Ale mluvíš příšerně. Vždycky jsem chtěl bráchu. To ne. Mám tě moc rád. Taky tě mám rád. Ale přestaň ucpávat záchody. Uděláš pro mě něco? Mrkni místo mě na sem. Jo, dobře. Hele. Je to láska. Co? Odpověď v té hře. Je to láska. Můžete mi říct, kdy pustí Arianu Scottovou z pooperačního? Já, vy jste? Přítel. Čeho není na světě nikdy dost? Co, prosím? Ne, nic. A tak jí umřel před očima, když jí bylo 5. Připomnělo mi to, jak umírala moje máma. Nikomu bych to nepřál zažít. Slečna Scottová přijde každou chvíli. Pane! Kdybyste se ho zeptali, řekl by, že měl bohatý život. Kdybyste viděli jeho byt nebo jeho práci, těžko byste s tím souhlasili, ale kdo ho znal,
nepochyboval by. Bylo mu teprve 24. Ale Denny žil. Prožil víc než jiní za dlouhý život. Neboj se. Vezmu to za tebe, brácho. Sešli jsme se tu, abychom se rozloučili s Dennym. Abychom odevzdali jeho duši do rukou božích a jeho tělo. Kdybys něco potřebovala, kdykoliv zavolej. Díky. Dej nám chvilku. Dobře. Je to zvláštní. Slyšet sebe. Ani nevím, jestli jsem ráda. Chce to čas. Víš, pro Dennyho si byla láska na první pohled. Když mi o tobě povídal, chtěl jsem ho varovat. Říct mu, jak to bude těžký. Že to není reálný. Vlastně jsem mu radil, ať tě nechá. A víš, co mi odpověděl? Řekl, že přece nepustí šanci prožít něco skvělého, jen protože je to těžký. Kdyby mě tenkrát poslechl, přišel by o to nejkrásnější v životě. A ještě něco. Od Dennyho. Co je to? Láska. Měj se sem. Thank you.
Ahoj, broučku. Mám z tebe velkou radost. Dnes začíná tvůj nový život. Nesmíš ale brát to požehnání života jako jistotu. Běž ven a naslouchej světu. Je to krásné místo a má ti hodně co povědět. Teď ho konečně uslyšíš. Žij naplno sem. Žij tak, jak se rozhodneš. Možná se zdá, že jsem pryč, ale nejsem. Jsem teď jen na čas u mámy. Budu s tebou kdykoliv budeš potřebovat. Tak miluj celým srdcem, protože tam, kde je láska, tam mě najdeš. A kde je láska, jsou moje písničky. Stačí jenom poslouchat. Miluju tě sem, na pořád. S Bohem, Denny. Je všemocná. Píseň vám dokáže změnit náladu. Vyvolat vzpomínku. Jedna písnička vám může změnit život.